neseme ti dary, ale prosím tě, ten porcelán si musíš trochu poslepovat. Jo, byl jako novej, ale musíš si ho poslepovat. Počkej, já jsem ti taky něco dovezla, počkej, jo. Aha, tak nic. To už tady měli cestou. Byla žízeň, no. Aha, taky nic, ale jako dlouhá cesta, to víš, to se jede jako. To jsem dopadla jako. Aha, tak tady taky nic. No tak počkej. To byla teda velká žízeň. No tak jako víš co, cesta do... Jedna si mi, jedna! Yes, konečně! Výborný! Ale Simčo, představ si to, když se rozneslo, no, že ti jedeme na oslavu. Čověče, celý Hoštice chtěl jet s náma. Fakt? Jo! No zavistil se to, jo? Dovezl jsem ti orchí. O, děkuji, takovou orchí jsem v životě neviděla. A já jsem si dovolila tady za vaši cestovní kancelář Slunovrat dárkový poukaz na stanování ve stanu hrybníka s možností pronajmutí svého domu cizincům. Prostě, že děkuji. To se nám bude hodit. A to by tam mohla být ta nuda pláž, jak jsou tam ty nahatý, ale stačilo by jenom tak odsud pasud. Jo, Simonko, jsem dala sem ti kukačku. Oni to sice asi trochu rozbití. No, a kukačka to upadává, ale se opraví. No máte pro tebe ty kazety a víš, co je na ní, tak mi to... O bože, o bože. Já ti děkuju. Simonko, tam byl oči. To byla taková hůra kalešina. Ale představ si, byl tam jeden cestující. A to byl celý nešťík. A... Fakt, to jsou dala? Jsi dobrá. Ať se propadu do západního Německa, jestli kecám. Byla jsem v obchodě, nebyla tam nic, ale Miluna v hospodě měla poslední tři malý a žrutý. Děkuju. A to bude dobrý na vodu. Ježiš, to bude hodně. Dá, mlá smouku, to je a jít. Košníček mi došlo pan, dešníček mi rozbíjí a ventilky mi zahodí a kolo mi vypustili a tohle mi zůstalo z košníčku a z dešníčku. Co doma komora, co já budu dělat jí? V roce 66, až budeš inženýr. Hele, samohybka, samochodka, a tomu neuvěříš. U nás jde taky ta pláníčková metoda. Jo, holčičko, kdyby táta viděl, kde jsi, to by měl. Oh,
tak je potřeba jen vybuchat, zabít a vybuchat. Oděle z něj fašírku třeba. Ježíčku, pojď podržet toho králička. Jasně. Co to musíš dělat? Já mám to nějak. No kuchej. No řízej. Veš. Drž to pořádně. Jsem v pohodě. Já se neposral. Aby se neposl... Ježiši, vyspělo, ne. No jo, už to vidím. Čepej, čepej! To musíme, ty kýšnosti. To nebyly jenom barvičky. To nebyly jenom barvičky. To je ten chyta. Já si to pozdělám. Pod lenem samej zákonu hledáme něco, co nám vejství zkází. Podle prastarých budů, který nás nutěj budovaličí. Do zejmí řeky nikdy nezkoupí, zklad si sám sobě pod nohy házíš. I to chtěl máš stejně dojít, než poznání. Že věci některý jsou neměrý, jak síla staré. Děkuju.